Ahoj, to jsem já, Jimmy, vítám vás u našeho prvního dílu, první série z Minecraftu. Rozhodl jsem se první série udělat z normálního Minecraftu, jelikož ještě jsem nezjistil, jak se vůbec dají, no prostě jak se dají mody nainstalovat do Minecraftu, no a to zjistím postupem času, promiňte mi to, je to tréma, je to moje úplně první video, který dávám vůbec, no, vůbec nevím, co mám říkat, ale já si něco o sobě, já jsem Jimmy, můžete mi tak říkat, budu pro vás natáčet různé série Let's Play z Minecraftu, no a doufám, že se vám moje videa budou líbit a vlastně tady to je takový první seznamovací video, budu natáčet videa takových 10, maximálně 15 minut, pokud se nepřemluvím navíc, nebo au, kam jdeš, nebo pokud nebudu chtít víc, protože je to takový optimální i pro mě, i pro všechno, co vůbec, i pro ty, hele, tady tráva napíš, není. No, prostě i pro všechno, co vlastně může být, je to optimální hraju na, sakra, to jsem nechtěl, option, abyste viděli, že hraju na minimální, jinak se mi to laguje, no, tady prostě všechno. Strašně moc se mi to laguje, nevím proč, takže kdybyste měli nějaký nápad na, jak to říct, na nelagy nebo tak nějak, tak bych byl samozřejmě hodně rád. Hodně moc rád bych byl. Aspoň by se mi to nelagovalo, abych měl chvilku čas. Teda ne čas. Abych měl chvilku, aspoň bych si oddychal. No tak, abychom začali hledat nějaký místečko na to, na bydlení. Když tady je takový hezký, no. Tady byla tráva, která zmizela, ježíš tráva. Ovečka, zeměm si pár oveček, aby jsme měli vlnu. Hezky mám jednu vlnu. Jediný, co bych chtěl, aby moje videa, výborně dřevo, byly trošku víc srandovní, aby se u toho zasmáli, protože život není o tom se furt mračit a tak podobně. A to my všichni přece moc dobře víme. Víme to takhle. Tak, tak. Takže jenom doufám, že se vám to bude líbit, takže se jí trošičku snad zasmím. Dohaj, co to zase dělá, mě úplně ze všeho rabe. Chci to udělat, takhle jsem to chtěl udělat. Ta. Aha. Co? Jo, takhle. Já už jsem úplně zapomněl, jak si dělá meč. Takže taky výborný. Takže asi tady bychom si mohli postavit nějaký ten baráček. Ale to jsou ty nové kytičky. A pojď sem, mamičko, pojď sem. Tak. Tam je kráva. Bu kráva. Bu kráva. Pojď sem. Tě můžu... Hezky, dej mi maso. Zkušenosti, no. Já bych potřeboval i nějakou ještě jednu ovci, abych měl tři vlny na postel. Tamhle je. Už na mě čeká, ale tady je ta. Hej, čo? A není tady jenom jedna. Sakra, jako jsem to lagal. Pojď sem, pojď sem. Nebo já ti neublížím, já ti jenom udělám masaž hlavy. Wow. To je, se to tím nějak hemží. Nějak hodím, jak se to tady hemží. Wow. To budu mít na do zápisníčku. Pojď sem, pojď se, tebe, ale si sundám taky, aby si nemyslela, že ty přežiješ. Tak, jsou vlastně 1.7.2 hraju Minecraft, no, jsou tady vlastně nový kytky, to můžete vidět třeba tady, nevím, jestli je to sedmikrátka, nebo co to je za typ kytičky. No, tady jsou vlastně, je vylepšená textura růže.
jsou to nový biomy a tak podobně a tak podobně a tak podobně a tak podobně. To se ještě všechno podíváme. Hele, to. Na to se ještě na všechno podíváme postupem času. Takže uhlí si vytěžíme. Pacem. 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 A nějaký cobblestone bychom měli. I když mohli bychom začít. Ne. Stavbu baráčku začneme v příštím díle. Snad se nám nějaký menší baráček povede. I když se docela těším na ten baráček. No jo. I když nevím, ještě vůbec nemám představu, jaký barák bych měl vůbec stavět, nebo tak nějak. Ale něco určitě vymyslím postupem, až budem stavět. Teďko potřebuji tohleto už dotěžit, to je snad nekonečný tohle. Jsem našel nekonečný uhelný ráj. Do háje. Já chci kamenej krumpáč. Hele, tady je konec, tak nic, no, není to nekonečný. A já jsem měl takový pocit, že je. No, tak nic, no. Pacem. Kolik máme? 7, 8, to máme přímo na tu. Na pec? Jo, máme přímo na pec. No, ale teďko, kde jsem já si to chtěl udělat, ten... Jsem se asi ztratil. Tady jsou další kytky, které rostou. Potom jsou tady... I tak... Počkej. Co to bylo? Vesnice? Aha, vesnice. Tak to je... Sakra. Tak to je výborný. Našli jsme vesničku. Tak to jsem šťastný, protože vesničku jsem chtěl hledat. Je to postupem času, ale když se nám... takhle vygenerovala přímo, a hele, tady je ta, přímo u kousek od našeho spavnutí, jako proč ji nevzít? Takže se podíváme tady, jo, je tu česta, sakra, patrán, gold, apple, iron boots, dobrá, tak to bychom měli, takže, jak dlouho už natáčím? Asi 10 minut. To nebude 10 minut. Takže příště se zabydlíme, ale kde? Tady vedle. Tady jsem se zabydloval vždycky, když jsem nenatáčel. Tak. Tady se zabydlíme. Takže pro tento díl bych se s vámi rozloučil. Doufám, že se vám moje videa budou líbit. Budu rád za každý like, odběr, za každý komentář s dobrým nápadem, co bych měl udělat jakoby v příštím videu, budu rád, no, já už nevím co říct, prostě uvidíme se u dalšího dílu našeho let's play z Minecraftu, z normálního Minecraftu. Ale tam je farář, ne, to je ten doktor. Tak nic, loučí se s vámi i vesničaní, který jsme dnes našli. A je to moje... Já se s vámi prostě loučím, nebudu to dál dramatizovávat, nevím co říkat. Prostě jsem trošku nervózní, jenom malinko, ale... Tak my se uvidíme u dalšího dílu, takže zatím ahoj!